Tak, každopádně sandálky Zero Shoes Z Trail, tady tyhle barefootové sandálky, jinak leze se z nich velmi snadno, stačí zatáhnout tady za tohle a pak už člověk úplně jednoduše vyleze ven. Každopádně sandálka je to velmi lehká. Pokud si dobře pamatuju, tak váží asi 150 gramů. Oproti mým Triop sandálům, které váží 350 gramů jedna, je to opravdu znát. Takže takhle, takováhle sandálka. Ta sandál samozřejmě je velmi ohebná, velmi lehká, že se dá prostě smotat, skroutit a de facto je furt úplně v pohodě. Zero Shoes je značka americká. Já jsem na ně narazil, když jsem jednou brouzdal po obchodě na boso a narazil jsem tady na tuhle značku a fakt se mi líbila jejich filozofie. Je to založené dvouma lidma, začínali právě na takových minimalistických sandálcích, které měly jenom takhle vlastně jednoduše jenom mezi prstem ukazovákem, prostě šňůrku kolem noh. Momentálně Zero Shoes už má i trailové běžecké boty, má víc druhů sandálů. Tady tyhle konkrétně mají malinko tlustší podrážku, ale samozřejmě bez vyvýšené paty a jsou skládané ještě tak, že tam je ještě takováhle pěna vevnitř, která to dělá trošku víc odolnějším. Takže když člověk třeba chodí delší treky nebo chodí po nerovném terénu, tak stále to samozřejmě cítí, ale ta noha není tak náchylná. Takže každopádně se obouvá velmi jednoduše. Jo, a když to rozepnu tady úplně, když to zvládne jednou rukou, jo, že takhle prostě člověk rozepne. Základ, když do toho člověk vlítne, tak základ je si říct vlastně, kde má člověk rád tu nohu. Někdo to rád nosí prostě takhle ven, někdo to zase rád nosí úplně zpátky, jo, někdo tak nějak napůl. Jo, tady si krásně člověk vlastně popotáhne, základem je si vlastně určit, kde člověk má tu patu, jo, takže hodí si to tam. Já mám rád patu trošku takhle. Jo, tady si pak člověk utáhne tady tenhle pásek, tak na ten prst se prej říká, že je dobré. Jo, tady si přitáhne vlastně taky a pak tohle je to, co člověku vlastně drží tu nohu v té sandále. A takhle si to člověk prostě krásně přichytí, jo, a je to úplně do pohody. Momentálně v nich mám asi 6 km ujítých. Minule jsem v nich šel 11, co tak nějaké moje pocity
tak po 7 kilometrech zhruba, nebo tak kolem té desítky, mě začínalo bolet tadyhle, jo, ale neměl jsem tam puchýř nebo nic takového, ale už jsem ty nohy fakt docela dost cítil, ale příští den už to bylo úplně v klidu a dneska de facto necítím vůbec nic a jdu jak po polních cestách, tak po trávě a různě přes pole, trošku po kameňách a tak dál. Jediná věc ještě tak v lese, když jsem byl teď o víkendu, tak jsme tahali dřevo a bylo fakt popršené, tak mě ta noha docela v tom klouzala, ale je fakt, že jsem to neměl úplně naplno přitáhlé. Nebylo to úplně optimální, ale taky sandále nejsou zrovna boty na tahání dřeva z lesa, ale žádnou jinou obuv jsem tam neměl. Takže to bylo něco málo o sandálech Zero Shoes. Takže zatím tak nějak první dojmy jsou hodně pozitivní. Uvidíme, jak to půjde dál. Chtěl bych se případně někdy v sandálech naučit běhat, ale zatím si to neumím úplně představit. Na běhání mám zatím normální boty s patou, ale pomalu bych chtěl přejít k těm barefootům taky. Ať už to bude Vivo Barefoot, anebo tyhle Zero Shoes, to ještě uvidím. Vivo Barefoot boty mám pak vlastně pracovní, ještě v takové té polobotkové goby variaci a ty jsou úplně suprové, ty si nemůžu vynachválit. Takže tady tou cestou bych se chtěl určitě ubírat i do budoucna. A tak to je asi tak nějak všecko. Kdyby měl někdo nějaký dotaz nebo připomínku nebo koment, tak určitě budu rád za cokoliv tady důle v komentářích. Každopádně sem dám i odkaz, kde jsem si sandále kupoval a dám i odkaz na originální Zero Shoes web americký, kde je o těch sandálech všechno. Celkově se mě to líbí a hodně i ta filozofie, co oni zatím mají, takže jsou fakt šikovní a dej jim to. Samozřejmě jsou různé značky i tady u nás v Česku, jako Saltic třeba má taky barefoot botky. Ale tady ty sandálky jsou teda zatím úplně suprové. Takže tak za mě asi všechno. Kdyby cokoliv, tak se mějte hezky. A kdyby se to video někomu líbilo, tak budu rád za like, případně za odebírání. Takových videek určitě ještě pár bude, takže uvidíme. Takže díky moc zatím, mějte se krásně a já jdu šlapat dál. Dneska je nádherně, takže zdar, čau. Jo, ještě mě napadla jedna věc. Je třeba fakt zajímavé, jak když v tom člověk začne chodit a jde třeba nějaký delší trek. Pro mě delší trek je třeba víc než 10 km. Tak je fakt zajímavé, jak ta bota nebo ten styl chůze člověka nutí trošku jít trochu malinko jinak. A musím říct, že jak jsem šel poprvé přes těch 10, tak mě ty nohy fakt fest bolely. A už jsem se těšil, až si odpočinu, ale že jo, je to tím, jak člověk de facto je nucen zapojovat jiné svaly, našlapovat, jinak nenašlapovat, tak na patu. A tak, no a mně se to líbí, tady ten styl, že to je přirozenější celkově. Člověk sice nechodí úplně na boso, ale tak to trošku simuluje, aspoň takovouhle tenkou podrážkou a hlavně ta pata, ta udělá asi fakt hodně. Ještě jednou ahoj.